Vážení a milí, já vás vítám opětovně s dětskama tady na tomto světě. Nevíme, kolik toho bude, ale dneska se chystáme konečně na to dřevo, aby jsme udělali, jak jsem se zmiňoval, to skladiště. Hele, vypadá to, že... No, že ta maneta asi něco štípla, nebo se pokouší něco štípnout, ale neví, že jsem já ji zavřel. Tak snad neprchne. Tak já se jdu podívat a jdu jim vylekat. Co tady Kelišová kradeš? Pojď sem. Vem si cekírku a pojď bakat, kam zmizla? No, nebudu to. Že nám skočila do vody, nebo co? Počkej, ona se někam. A tak pojď, jdeme dělat teda ty to dřevo. No, půjdeme na dřevo, i když prší. A půjdeme nejdříve... Nejdříve bychom mohli jít na ty duby, což nám nějakou dobu zabere. Aby jsme měli fakt prostor na ty na bedny, vážení, jo? Tak až budeme kácet, tak chvíli budeme kácet, pak to zase pauznu, aby to dalo těch 10, maximálně Už jsem 11 minut. tady, já jsem si něco chtěla to čorknout. Jo, už jsi to ukryla, jo? Jo. Fakt, jo. Tak je dobrá. Máš sekýru sebou? Ne. Tak ti jednu daruju, když kradeš. Já mám jenom chlebíček a tady máš dárečky. Jsem ti ukradla. Jsem ti všechno ukradla. Sazenice a všecko. Jo, O a OK, ať chleba taky. nemáme čas, jinak by to bylo moc velký aplaudování, musíme vyrazit na to dřevo, ano? A mám chleba, Ale chceš? ještě to jí dejme malou na to. Tak to je jako kdybych šel ve skutečnosti normálně s nima na vejlet. Ještě jsme nedošli tamhle do toho lesíka. Jen dělej, nebo nám ujede tramvaj ze stromu. Sláma, počkej, sláma. To nám se hodí. Nebudeš to tady ničit, to ano? Jo, já chci slámu No, jenom. tak ji tam vrať šup. Ne. Hurá, už jsme u lesa. O půl hodiny později. O půl hodiny Minecraftového času. Chcete někdo to? Ňam, ňam. Tablíčku. Já No. mám zatím hodně stavu. Ti Dominiku hodím jablíčko. Já se musím přepnout na tohle. Já tady máš jablíčko. Jablíčko chci mám. Lídek. Jablíčko. Já tady jediný těžím. Ne, ne, jediný netěžíš. Kolik toho máme my? Celý, pokud stihneš udělat celý inventář v podstatě, tak budem spokojeni na chvíli. Ať máme na stavbu, na No tady bedny. musíš mít ten ty si jenom na to klikne. Ty to děláš lopatkou? Nebo co to je? Dřevo. No, ne, to dělá lopatku asi, ne? Bože, tak to neuč. Cože? To nekrade, prej. Chcete někdo bílý dřevo? Bílý dřevo? Já jsem bílý dřevo nikdy neviděl. Jo. Světlé dřevo. Růžové dřevo. Růžový dřevo je taky, no. Je, takže ne. Vezmu barvu a nebo sprej. Nebo nějak, nebo to namořím, že jo. Jo, tyhle velký stromy duby neberte, i když by se hodili, ale nevytěžíme. Ahoj, ztráto, ztráty analýzy už si našla, už jsme tady spolu. Ach ne. Jo! Jo, ach ne. Jmenuje se Jo, ach ne. Nebo se našlo. No, tak se Neodmlouvej. nenaštveš. Neodmlouvej. Neodmlouvej, nebo nedostaneš cukr. A ne to. No, moc nekoukej. Radši běž těžit, šup. XDR. Aha, no. To byla moje odpověď před chvíli, škoda, že to bylo pauznuté. Jo. Tak. XDD. To je odpověď. Nějak umíráš, ne? Hele, maso tady je syrový, nechceš ovčí? Tak si pojď pro mě. Já už
Telefon. Je vybitej telefon. Ne. Tamhle máš maso. Mně to přišlo, Instagram. A já Instagram ale nemám, he. Na mobilu. He, nemám Instagram na mobilu. Takže nefunguje. Přišlo, na Google. No, tak to přišel e-mail. Ale nebo crash. Pokácíš to nebo stačíš umřít? Já nevím. Tady další ovce mrtvá. Jednou ještě možná jeden. Pojď, to dáš, tyve, budeš lepší než vyvolený. Teda, nebo vyhulený. A nějak se nám... Nějak se nám Aneta ztratila. Na no, tady... Pojď sem. Pojď sem, na, tady papej, na. Ne, nechci. Jen si dej. Ne. Dobrý masíčko si dej. Je vybíravý. Umřel z důsledku příliš tvrdého přistání. Počkej. Ne, zombíci, ale. Tamhle jsou jablíčka. Takže teďka jsme se asi ztratili v lese. Teďka před chvilkou se taky řekl, jo hele, nesmíme ztratit domov. A já nevím kde. Přestaneš. Já... To máš zakázaný, to je na velký vzdálenosti. No, jo. Já se jdu. No super, je to v prčicích. Počkej. No Dominik je tamhle, takže už vím kde jsme. Kdo? Kdo? Dominik. Tak když mě portne je při těžbě. Kdo to je? Mamučky. No, je to možný, jo. No, už máš můj skin. Máte všichni můj skin. Nebo? Ne, vůbec ne. Vůbec ne. Vůbec ne. Dej, to je glitch, já o něm vím. Počkej, pojďte k sobě. Pojďte k sobě. Hele, že byste někdo udělali, radši bychom se měli dostat domů. Já bych... Ne, kde máme domů? Nějaký dřevo máme, jak jsme natěžili. Jak se zkusíme vážení dostat domů. A vyspat se. Těžiši, a pak udělat to skladiště. Villagerové, no tak to bude zajímavý, tak to ještě... Nějaký creeper, nebo co to je? Já nemám maso ani ty vole. Co to je? To nejsou, to jsou... Oh. Já zdechnu, ale... To vadí. Ne! Já nechci, já je chci porazit, ty vole! No. Jsem v kopce. Tak jo. Jen si dojděte. Já nevím, kde to. Tady to je. To je velký pojem, co? Ale to se potknulo. Tak ho přenesane to, ať se jdeme vyspat. Zombie! No, utopenej. Jenom než se naučíte lokaci, jinak pak to bude vypnutý. Ty řekl si padnal, tak no. Tak a pak se nachystáme ty bedny. Já udělám ještě... Udělám ještě ty bedny. Prkna, kdo, jak, tak. Ježiš, já udělal schody. Tak bedny. Já jsem hodně těžil břízu. To je jedno, co těžíš, stejnak nám to musí dát na celý. Na co těžíš? Na bedny? No. Jsem se, že budem stavět. My budeme taky stavět, ale to asi dneska nestihneme. Tak. Já mám, aby ti pomohl, ale nemůžu. Tak šup jedem, jo? Hele, tady to tady nech, jo? To vypadá hezky. To nebourej, nedávej to pryč, tu trávu. No tak tam jdeš zpátky hlínu, ten pruh. Takhle. Pojď honem, musíme to stihnout. No čím rychlejc to uděláme, tím já rychlejc položím ty bedny, šup. To já budu muset ještě vyvinout ty věci najednou. En, pojď taky píchnout, ať stihneme to tady udělat. Já. Proto mě děl. Potřebujeme odstranit hlínu odsaď. Ty nemluvíš? Pojď honem. Jo, já si musím jít pro to. Pro co? Pro lopatu? Pro vody.
Klidně si tam vem. Jo, to dá. Úplně celý, jo. Úplně celý, jo. To je můj skin. No ty to je glitchování, s tím si nic neudělej. Ne, to jsi ty můj skin. No tak jsem se převtělil, asi jsem na mě kejchla, já jsem kejchnul zpátky, nebo vítr to přenes. Došlo mi dřevo. Já bych chtěl na půdu pro hrábě. Mám je dávat hned vedle sebe? Jo, může. A nebo v obědnu. Počkej, jak bychom to udělali? To je velká díla. Vody. No to nevadí. Tam si budeš máchat nohy. Tak jo. Bych je musel dát takhle. A to vypadá divně. Já musím pro dřevo domů rychle. 24. Tudum, tudum. Tu hlínu dej pryč. Máme nějaký kobl? Že bychom dali tady doprostřed? Mám nějaký. Nebo akáci, jo. Zkuste to nakombinovat. Jo, tu břízu na dílku, no. Takhle ne, na výšku ne. Já bych se mi dal doprostřed. Já bych se mi dal jenom dva bloky. Nebo tři. No to zkus udělat, když tak se to poupraví. Ale teďka to řešit nebudem. Nebo vlnu. Vlnu? Budu vraždit ty ovečky, ne? Okay. Ale potřebuji kámen, máte? No takhle to nevypadá špatně. Nebo to Anet... Ne, počkej, Anetka to dělá dobře, ten kobl dej pryč. Dám, ale nemám to. Nemám. Tu vlnu tam necháme, ne? Jo, no jest... No, dvakrát a zbytek ne, je to. Ne, teď to vypadá dobře takhle. I když... Ne, to je na čtyři. Ne, tři, měl pravdu Dominik, jo. Mej tam tři. Bylo by to taky moty... tvoj motičku. Ach jo. To tady nech, na to si postavíme svačinu, až doděláme. Takže... Já nemám žádný bedny. To nevadí. Kdo to tady... A ne to, co děláš, proč to ničíš? To tam je udělaný schválně, vrať to zpátky a zase hezky lopatkou jedem. Šup, šup. Ne, já jsem hodnej. Mrč, já skáču. No, perfektní. Teďka si dokonči ten zadek. Já nemám už dřevo. Tady můžeš pokračovat se svým domkem, že jo? No teď ne, ale já bys věděl. Tam budeš spát. No hele, žádná komerce, jo, přestaň. Slyšíš? To nejde. Co ti zase nejde? Já tam teďka nemůžu koukat, jo, sorry, se omlouvám. Ti pomáhá, ne? Aspoň, ne, nepomáhá. Aspoň to tak vypadá. Já úplně něco jiného. Ane to. No, paráda, jedna mi chybí. Jo, no tady máš bedínku a vážení, stihli jsme něco zase, jo. Sice to není všecko, 39 bed, ne 49, kolik jsi měl beden asi zhruba?
11 beden, takže 39 nebo 49 beden by... Já měl 39. No, tak dejme tomu 50 beden tady je. A my se s váma zase pro dnešek rozloučíme, jenže Aneta na někam nám odběhla, tak... Je, počkejte! Se asi rozloučíme bez ní. Je, počkejte! Mějte se. Ne, počkáme na ní. Odtoď se, rychle zamávaj, šup. Já nemůžu mávat. No tak já vám zamávám z krabice, já ho. Mějte se, fanfarové. Čau, čau. Čau, čau. A zase příště. Jo, příště a dejte určitě odběr. Ne, nemusíte, nemusíte dávat odběr. Nevíme, kolik toho bude, ale pokud se vám to líbilo, tak dejte aspoň poleček. Na popis k videu, naše kanály. No to...